Já jsem jako malá asi neměla úplně nějaký sen, nebo si to aspoň nepamatuju, ale vím, že na Gimplu po tom, co jsem studovala, tak táta je doktor, tak jsem chtěla být možná doktorem, ale jak už jsem začínala plavat a plavala jsem líp, tak můj sen bylo dostat se na olympiádu. Takže jsem měla jako takový dva sny a doktor a být na olympiádě. Já už jako kluk jsem chtěl být profesionální sportovec, což se mi nakonec přes drobné komplikace podařilo. Vybavuju si, že jsem s tátou jezdil na střelnici a když on trénoval, tak já jsem tam jako malej sbíral ty patrony, ty hlzny prázdný a vlastně jsem to pak vozil kamarádům a různě jsem s ním kšeftoval, jo, měnil jsem to za všechno možný a takže za mě to vlastně bylo nějaký podnikání, no, tak jako business. Já vlastně jsem si dneska vybral svoji cestu, jo, já se věnuju vlastně podnikání ve financích a dneska dávám příležitost lidem, aby dělali práci, která je baví, která jim dává smysl a která je dobře ohodnocená i finančně. Po skončení sportovní kariéry se věnuju zaprvé motivačním a takovým inspirativním přednáškám. Samozřejmě se snažím i učit lidi žít zdravě, to znamená všechno to, co já jsem se musel naučit jako sportovec k tomu, abych ze svého těla dal maximum. Tak dneska se snažím radit ty podobné věci třeba manažerům, kteří tolik toho pohybu nemají a o to víc jde o to, aby se starali o svoje tělo mimo vlastně zaměstnání. Po skončení kariéry, no tak vystudovala jsem fyzioterapii, tak asi budu dělat pravděpodobně fyzioterapii, ale chtěla bych u plavání zůstat buď jako třeba trenér, nebo dělat nějaký kurzy pro děti, nebo tak jako dozdokonovat ostatním lidem třeba plaveckou techniku. Projekt Duální kariéry vznikl pro sportovce, kteří končí svoji sportovní kariéru a měl by být jakousi pomocí při tranzitu nebo přechodu do toho reálného života po konci sportovní kariéry. Projekt je určen sportovcům, především těm, kteří reprezentovali Českou republiku, případně získávali medaile na mistrovství světa na olympijských hrách. Čím je sportovec úspěšnější, tím vyšší podporu od projektu Duální kariéry může získat. Sportovcům, kteří ještě závodí nebo sportují, můžeme pomoci s kontakty s některými vysokými školami, s kterými jsme uzavřeli memoranda o spolupráci. Tyto vysoké školy nabízejí sportovcům určitou časovou flexibilitu, aby nemuseli se vlastně rozhodovat, jestli sportovat a nebo studovat a aby mohli vlastně kombinovat jak studium, tak svůj sportovní život. Projekt Duální kariéry není pouze pro ty, kteří chtějí studovat vysokou školu. Naopak, my v podobě kurzů, rekvalifikací a tak dále přispíváme i sportovcům, kteří si chtějí udělat jazykové kurzy, trenérské kurzy, například rehabilitační kurz a nebo i kurz na řízení nákladního automobilu. Prostě podporujeme opravdu maximálně širokou škálu těchto aktivit, které sportovcům pomůžou v jejich budoucím životě. Žádat můžou sportovci, kteří mají české občanství, je jim minimálně 18 roků, jsou součástí nebo byli součástí reprezentačních družstev, a mohou žádat i opakovaně, to znamená, že když podají jednu žádost, tak se mohou na nás obrátit i opakovaně. Děje se to v celku pravidelně, například u studentů. Když si budu chtít požádat o příspěvek z projektu Duální kariéry, tak na webových stránkách Českého olympijského výboru najedu na www.dualcareer.cz a tam už budu postupovat podle instrukcí, to znamená, nejdříve se musím zaregistrovat a následně vyplnit žádost. Poté jako sportovec dostanu potvrzení, že vše proběhlo, jak mělo. Když bych měla s vyplňováním materiálu jakékoliv těžkosti, tak můžu kontaktovat administrátora programu a ten mi určitě velmi dobře poradí. Finanční příspěvek není nárokový, záleží na finančních možnostech projektu. Sportovec po zpracování žádostí a vyhodnocení komisí bude o výsledku informován. Mně tenhle projekt pomohl hodně, protože když vystuduju fyzioterapii 5 let studia, tak já stejně, abych mohla tu praxi vykonávat, tak k tomu potřebuji mít splněné kurzy. Abych mohla různé kódy od pojišťovny vykonávat, tak si k tomu potřebuji dělat kurz. A právě teďka mi Český olympijský výbor pomohl k tomu, abych se zdokonalila v jedné metodě, což je McKenzie metoda, která je výborná jak k diagnostice, tak k terapii, takže za to jsem hrozně vděčná a ty kurzy jsou většinou fyzioterapeuticky hodně drahý, takže v tom mi to hodně pomohlo.
Já jsem s velkou radostí přivítal možnost využít projekt Dual Career vlastně olympijského výboru právě proto, že jsem díky tomu mohl si doplnit vzdělání a zkušenosti pro to, co teďko dělám. Mě to vlastně ukázalo cestu, jakou jít, a v podstatě dneska jsem rád, že vlastně i nabízím, dávám možnost jiným lidem tu možnost zaměstnání, možnost podnikat s náma a dělat práci, vlastně, která by je bavila. Projekt Duální kariéry je tady pro vás. Budeme se vám snažit pomoci nastartovat novou životní dráhu. Mnoha sportovcům už jsme pomohli.